Čaute lidi, vítám vás u tohohle videa, moje jméno je Samosamake a dneska tu máme další Roblox YouTube video. Tohle video jste asi už viděli u dost tvůrců, každopádně moje bude trošku special. Budeme hledat Simpsony, ale mezi tím, co my budeme hledat a kecat, tak v tomto videu budou ukryté 3 Robux kody. Budou jít dobře vidět, ale budou tam třeba na 2 sekundy, takže se fakt musíte dívat pořádně. Budou tam 3x400 Robuxů, takže 200 Robuxů, tady je skryto v tomto videu. Přeju právě tobě, ať to najdeš a my se už můžeme vrhnout rovnou na video. Jsem tu zase s Brumikem, Brumiku můžeš pozdravit. Čus. Takže se ptáte, kde jsme, ano, to jsme my. My jsme si tady vzali skiny, Brumik je tady ta malá Maggie, jak se jmenuje, Maggie, Mergy? Maggie. A já jsem prostě SpongeBoba, takže budu hledat tady naše postavičky. OK, jdem na to. Máme jednoho Simpsona, sbíráme ještě 212 dalších Simpsonů. A já, jak se tak dívám, tak oni jsou i na střechách. A já absolutně nemám tušení, jak na té střechy vylezem. Jo, mám to, let's go! Jak to udělal? Let's go, hej, double jumpem. Mám bendra, what? Aha, neskrytý v té vitríně. Jo, jsem tam dobrý. Ano. Ne! Já nevím. Dobrý, konečně. Ty vole, konečně! Máme 4, 200 prostě. Jak máme nejít 200 Simpsonů, halo. Okay, tady je další, tady je Homer. Homer, jak škrtí Barta. Ty vado, a koho vidíš? Barta. Ale ty jsi neviděl toho, kterýho jsem viděl já. Ty jsi viděl nějaký jináčí, jo? Jo, na tom stromě je další člověk. Ne. Ty jsi ho neviděl? Ne. Ty měl, že jsme dalšího Barta? Pukej, on se má zlejí s tím psem, jak se jmenuje ten pes? Hej, jak to mám vyskočit? Jo, mám to, jo. Ty Grinch? A koukej, a vyskoč na ní. Já jsem nějak vyskočil, jo. Ty vyskočil v té trampolíně, až se odrazíš, tak vyskočíš. A tady je Ježíš. Oh, už letíš a dostaneš na ten mrak. Ne, já jsem spolu. Mám ho. Let's go. Morph into him. Oh, musíme jít do jeho pokoje, abychom to otevřeli. Já našel někší stříkačku tady. Na ní můžeš kliknout a... Kolik jsme si dostali. Oh, hezky. Tak to jsme našli teda hustou, ale věc. Hezky. Tady další místnost a jo. Hezky. Mě by zajímalo, jestli lidi v komentářích vědí, z jakýho tyhle seriálu. Tady napište a pokud napište všechny 4 jména těchto 4 týpků a z jakého seriálu to je, tak budete mít možná 20% větší šance na to, že najdete ty Robuxy. Tady do toho baráku je. Já jsem se portl někde! Já vím, já jsem to věděl, jsem na něj chtěl jít, jenže jsem ti to nedokáž ještě. Ty musíš na ten skateboard skočit v tom čase, když to jede. Jo. Tak to je hustý. Mám jo. Už ti to dalo, jo? Jo, mám jo. To je to Bart, který je proměněný prostě ve bránu. Ještě. Tady je kočka na trávníku. Před tím barák, já myslím, že vidí je kočka na trávníku, jo. Tady Líza. A Bart, dívej, tady bude někdo to, ten klíč. Wake up! Zmašni wake up v Bardově pokoji. Jo, mi se otevřela škola. Tady za dveřma, dívej, za dveřma je ten Bob. Jo, já vím, kdo to je. Oni měli toho bratra ne, nějakýho, který byl právě z Ruda, nějaký bezďák, oni ho našli a zavřelo na půdu. A on se doteď Bard bojí, jestli tam náhodou není. Pamatuju, že to bylo v nějakém dílu, ale nevím, jak se jmenuje úplně. Máš všechno? Ne, tady je ještě ta March. Tady je Homer Simpson, tady cvičí. Tady cvičí. Tak to musí být úplně jinak paralelní vesmír. Počkej, mě něco napadlo. Koukej se, já jsem něco našel dalšího. Oby, to mi nikdy nepadlo. Tak tohle bude těžký. Mě by zajímalo, jestli lidi v komentářích viděli každý díl Simpsonů. No, protože jako malej, já jsem vyrůstal na SpongeBobovi. Pojď to zvládneš, věřím ti, už jenom poslední dva. Jo, a ty máš namakanou malou. Jo, dobře namakaná. Já si myslím, že v této místnosti bude ještě něco, protože koukej se. Nemůže tady přece být jenom takhle? Samotný pes. Let's to našel? Let's go. Co to je? Homer? To je všechno, okay. No vej. Yes, mám ho. Ne, jako ono to tu je mega dobře skryté, ale zároveň prostě ty nemáš polinku pozor a to je ti třeba 4 postavičky, takže vždycky, když tady to budete hrát, tak se dávajte bacha. Tady. Tak mám. Ale další, jo. Počkej, tady skřínky. Klíč červený. Tady je klíč. Jak ho otevřem? Tak to asi ne. Počkej, tady máš. Potřebujeme fialový klíč. To je bad, jo. Jak si říkám, dívej, ale tady musí být nějaký oranžový, že jo? Ale nevím, jak to otevřem. Já to našel. A koukej se. Tady takový nevinný králíček leží. Našli jsme... Mrzlinu? Ne, aha, našli listutej. Našli... Jo, takhle. To jsou nějaké předměty, které musíme brát, že jo? Tak, musíte najít jinou cestu, jak se dostat tudy. Jako budeme vypadat chuligáni, ale musíme jít asi oknem. Tady ano, vždycky Bart Simpson píše, že jo, v té škole, jak začíná to. Ne asi, dívejte, tady je prostě nejvíc legendární znělka, kde prostě Bart Simpson, v každé znělce prostě tady píše něco na tabuli. A v každém dílu je něco jiného. To je mega hustý.
A teď koukej. A jo, fakt. Počkej, já jsem se tam zasekl. Hej, počkej, to se možná napadlo. Jak se, kam se zasekl? Já jsem se zasekl do stropu. A jo. Co se děje? Jo, počkej, ty musíš tak dál, počkej. 6 plus 4 rovná se 4. Klikni na to plusko. Jo, už to vidím. A teď už jsi tady dostal? 6 minus 4, jo. Koukej, ne, to je 8 minus 4. 6. A dostal jsi chytrýho homra. A jo, vidím. A dostali jsme chytrýho homra. A koukej, jo, už a to vidím, aaaa. Pojď sem, a tady je Among Us Maggie. Už to vidím, nice. Spotni 4 rozdíly na fotce. Oh, já jsem to našel asi. Mám jeden, protože nemá náhrdelník. Nemá náhrdelník. Líza taky nemá. Líza taky nemá náhrdelník. Ale chybí tam okno. Mám tu rodinku, to je šikovní, mám to. Mě to nejde, kámo, já tam nic nemám. Na tom garáži, takové okýnko. Já to neviděl. Dívej, mimozemšťan, jo, to jsou fakt ilumináti nějací prostě. Jo. Yeah. Tady jsou neviditelné ty, že jo. Jo, koukej, a musí chodit po tomhle takhle. Jo, já už to chápu. Yeah, let's go. Jo, tady pod náma je, červený. Pod náma je červený, ale jak se tam dostanem? To je trošku takové pojebě, no. Jo. Jo, takhle. Jo, to je žlutý, vidíš ho? Za tím červeným nahoře. Jo, já jsem si to všiml na už. Červený. Jo. To bude asi stejně zase na nějak. Jo, pod náma. Cože? Pod tím. Kde? Za tou kamerou pod to. A jo! Oh, a je tu babe, prostě ale... žit. Trá, co? Jo, musíš první. Prostřední, pak horní a pak dolní. Já už tam jsem. Čekám, Brumíko. Čekám, já tam ještě nejsem. Trvá ti to. Brumíkovi chybí poslední panduláček do toho, aby měl 50. A myslím si, že u toho dneska skončíme, protože já nevím jak vy, ale já už jsem celkem vyřízený. Brumíku, dívej. Zkus na to přijít tady. Yes, knížka červená. Knížka. Jo, pojď, tady tě provedu. A tady vidíme papeže. Let's go, 50. Ale já si myslím, že nám to dneska s Brumíkem šlo. Doufám, že jste našli nějaké Robux kody, protože od této minuty už žádné tady nejsou. Byly všechny Robux kody, byly touto minutou logicky. Nebudou ani na začátku, budou spíš někde jako uprostřed, takže hledejte, pozorně se dívejte. Pokud jste nějaké ty Robux kody našli, tak vám gratuluju. Doufám, že využijete v nějakých minihrách, se užijete. Kdo je nenašel nebo našel a už byly použité, tak se vůbec nemusíte bát, jelikož jsou Vánoce. Tak v každém teďkom videu, co budu točit, tak bude pravděpodobně Robux code. Vždycky vám to dám vědět na začátku toho videa, jestli tam nějaké budou nebo ne. Já jakoby zkrachuju a řekl jsem si na to dám 5000 Kč na ty Robux kody, takže nebojte, určitě to jednou najdete. A já se na vás budu těšit s Brumíkem u dalšího videa. Čaute. Yes.